Milí rodiče, milé děti, dnes budeme pokračovat v takových těch kombinačních úkolech, ale přidáme si k tomu i hláskování, slabikování a případně další, co nás při hře napadne. Bude to taková inspirace i pro hru vás a rodičů. I vy můžete být ti, co budou vymýšlet úkoly, myslím tím děti. Děti, jaké tři obrázky vidíte na písmenkových kartičkách? První je páv, ano, druhá chobotnice a třetí labuť. Co je na začátku slova páv? Kterou hlásku tam slyšíte? Páv. Správně je to p. Kterou hlásku slyšíte na začátku slova labuť? Labuť. L, správně. A jakou na konci? Labuť. Č, správně. A kolik slabik tohle slovo má? Zkuste si dát ručičku pod bradu a počítat, kolikrát se vám pohne dolů. Labuť. Kolikrát se vám pohla? Dvakrát. A teď páv. Kolikrát se vám pohne bradička, když řeknete páv? Jednou. A zkuste chobotnice. Chobotnice. Kolikrát se vám bradička pohnula? Ještě jednou. Chobotnice. Jestli čtyřikrát, tak je to správně. A teď se zkuste ještě na obrázky podívat a zamyslet, které dva byste u sebe nechali spíše, že k sobě více patří. Rodiče vypněte a až dítě řekne odpověď, zapněte si. Tady může být odpověď různá. Některé děti můžou říci, že k sobě patří páv a labuť, protože jsou to oba ptáci. Je to samozřejmě správně. Některé děti ale mohou říci, že k sobě spíše patří labuť a chobotnice, protože žijí ve vodě. Také bych se spokojila s touhle odpovědí. Je úžasné, čím víc toho dítě vymyslí, tím lépe. Vytvářejí se mu mezi jednotlivými jevy, obrázky, informacemi, souvislosti. A to podporuje právě rozvoj myšlení.